Rexar. Takže Uzu nechat a zbytek vyměnit. Ty čau, kdyby přišel, ten by byl fajn. Ne. Zas přijdeš na konci, co? A je, tak tady v tomhle případě jako přišel na konci, ale... Toto. Nebylo to zbytečné. Nebyl. Toto. Tak jo. Creeper. Nebo Uzu. Máme toho Creepera. Protože přece jenom Uzu můžeme nabafovat. Občas. Někdy. Když se zadaří. Demolisher, wow. Oh. Já bohužel nemám ten nějaký jednoduchý způsob, jak se ho zbavit. Wow, a teď ještě horší. To já asi budu muset silencnout. Když ho silencnu, tak nemůžu nic dělat. Když silencnu Míšu, tak můžu aspoň zaútočit. To je z hlediska Temba o něco možná lepší hra. Možná, možná. Říkám jenom možná. Jo? Pro jistotu. Získali jsme jeden damage navíc. Jej, to je přece výhra. On taky já taky oba Tak, co? Ještě oheň rozděláme. Tady kuži. Přeměníme. No. No co? Přemýšlej, přemýšlej. No jo, no. Spellbreaker tě zabije. To je jasný. Pokud si něco neuděláš. No. Hajína. OK. A co s hajínou, ty? Tak asi budu muset vytáhnout nějaký tyto. Já jsem měl nejdřív vyzkoušet, jestli to není exploziv, co? To by bylo docela smutný. To by bylo hodně smutný. Takže teďka jsem ztratil ten jeden damage, který jsem předtím získal, takže... Braboši. Tak jo, tak. Freezing? No, tak to bude teďka. Mnohem méně efektivní, tyjo, než bych chtěl. A já blbec jsem ani nezahrál ghoula. Tyjo, mě to dneska fakt nemyslí. Fakt, že ne. No. Tak já myslím, že tady tuhle hru taky prohraju. Tak do něj asi budu muset nahnat všechno, abych se ho zbavil. Což nikdy není zrovna ideální. For the Lich King, ten mi tu ještě chyběl, ha. Equality.
To by mohlo fungovat, ale... A myslím, že to jsou dostatečně velké hrozby na to, abych se jich toto tímto způsobem zbavil. Co dostaneme? Pyromancer. S tím by se dali udělat nějaký finty, no. Sice po většinu času si asi budu zabíjet vlastní typky, jo. Takže to není úplně ideální. Takže se ho nejspíš rychle zbavím. Protože takový jako, je super, potřebuji karty, nebo chci se vyhylovat, a zabiju si půlku té, půlku všeho. Skill command. Skill command, jo. OK, to se zbavíme. Šup, dáme toho a... Šup. Tak. To vypadá celkem dobře. Tak jo, jak moc ho nabafuje? To moc není. Takže, jak to uděláme? Když dám Seal of Light, tak si zabiju toho typka. To nechci. Ten stejně projde přes Belchera, že jo? Takže to můžeme takhle. Takhle. A zahrajem to, Creepera. Many máme dost. Není důvod šetřit. Něco si necháme do zásoby, jako třeba úzu. Pořád čekám tě na ten blessing. Wow. Tak jo, no. To je problém. Jo, on si odhalil vlastního toho. To je sranda. To mi nedošlo ani. Tak jo, jak to uděláme, kluci? Jak to chcete udělat? No. Prostě umřete, no. Umřete všichni. Tak. A co teď? Toho nezabiju. Budeme? Jo. Potřebujeme karty. Tak. Ať máme co hrát. Hammer of Wrath a Blessing of Kings. OK, super. Tak konečně můžeme zahrát i Uzi. Taky. Tak, co pak? Tygřík, ty. Tak jo, v jakým pořadí to uděláme? Já bych zabil hyenu. To je první věc. Pak zabijeme ugra. Zabijeme tygra. A teď už mi nezbyde dost many na to, abych udělal kombo. Takže dáme jenom toho Gilblina a typka. A s tím si prozatím vystačíme. A to je všechno? Ještě něco tam máš, ne? Secret. OK, takže tebe zabijem. Pravděpodobně. Jo. Tohle bude co? Explosive, pojď. Je to? Nebo co?
Misdirection, jo, dobrý, v pohodě. To mi nevadí. Protože teď můžu dát úzy, úzy. A ještě je tyho. Pojdem. A teď je myslím na čase, abys to vzdal, kámo. Protože tohle je na tebe moc. Well played. Jo, já bych to taky vzdal. A vidíte, že prostě to kombo, na to se musí počkat, protože to má ten správný psychologický efekt. Tyjo, kdybych dal náhodou nějakým zázrakem víc jak 5 výher, tak bych dal dokonce nový rekord. To bych se divil. To bych se divil. Teďka je to 3-2? 3-2? Já už ani nevím, tyjo, vždyť jsem to tam teďka měl. Já zmatený jak lesní včela, zase 4-2 dokonce, cože? Ty, ne, ty, to je nějaká blbost. Jsem si, ty, padl stomper, ty, na to jsem úplně zapomněl, že ho ještě mám. Tak jo, to je super, máme čaua, čaua. To je nejlepší. Well met. Tak co? Jo. No. A vidíte, že i v nejhorším případě, jo. Zombie chow za jednu manu. Zabije medbomra za dvě many. A to se vyplatí. Sice ho vyhiluju za jeden bod, tyjo, ale... Ale pff, no a... To není zase taková ztráta, že jo? A to je ten jeden z těch horších případů. V lepším případě na tom vždycky vyděláte. Tak, trošku na něj zatlačíme. To víš, jo. Takže to bych měl zabít, než se nějak rozroste. Tak. Tik, tik, tik. A co teď, že jo? A kde krůt může? No je tron, tyjo, jak já ho mám tak strašně rád, fakt že jo. Hello. Teď, ty jo, máš tam nějaký ten, ty jak se to jmenuje? Ty se ani nevzpomenu. Já už nepamatuju, jak se jmenují ty karty, ne, vůbec. Tak co dáme úza kombo? Jo, pojdem. To bude sranda, kluci. Takže zbavíme se tebe. A hej, ho, máš tady 2, 5, 6 úzy. Jsem zvědavý, jak si s tím poradíš. Když jednu zabiješ, tak pravděpodobně tu druhou to nabafuje ještě víc, ne? Tak. Tak to je hodně, to je úplně ideální kšeft toto. Takže šup. Bombs away!
Jo, tak to je opravdu ta nejlepší karta, kterou mohl dostat. Čtyři, čtyři. Jo, budem hrát agresivně. Tak. Keyboard control, pcha, k čemu to je, ty? Ne, ještě to nevzdal. Kolik to je? 5, 5, 10, 12, 13, 14 a 4 je 18. To je dobrý, tak v příštím kole jsme vyhráli, možná. Pokud nějak nevyřeší tady tu situaci. A hofer. Avenge! Oho, 4-4 pouček, wow, proč ne? Takže to máme 14, 15, 16 a 4. 16 a 4 je 20, tak to je ještě víc, jej. Tak jo, takhle to jde taky, no. Je prostě uza kombo, to je prostě síla. Wow, jo, tak teďka se rozhodne. Buď půjdu domů s poměrně dobrým pocitem, že jsem vyhrál 5 her tady s tímhle. A nebo vyhraju a budu mít nový rekord v aréně. Wow, hustý, hustý. Co víc si přát? Tak půjdem. Worthy opponent. Uther versus Uther. I will fight with honor. Justice retribution. Takže myslím, že tady pošleme všecko. Kromě Harve s golema. Avenge. Well met. Well met. Ty jo, ozvěna. Bitcoin golem. Kde je jedinej, tyjo, kdo přežije setkání s Shieldbotem. Jmenuje se to Shielded, Shielded Minibot, tak. A Shieldbot je lepší, to se mi líbí. Tak mu budu říkat ode dneška. A pojdem. Jdem do toho. Tak co, zabij Harvest Golema. Je ošklivej, zbav se. Wow, wow, wow. Hustě on. Se toho nebojí, chlapec. Teďka co to je ti, ne? Teďka ti došlo, že mám secret, že? Ej, a pojď. Pojď. Ohoho. A teďka už ho nezabiješ, co? To si špatně spočítal, kamaráde. Oho, hezky pěkně. Ale tak, když se to spočítá, tak co vyplýtval tolik buffů na jednoho, to se vyplatím. 2-2-2-2. 2-2.
toho se zbavíme. Tak. Vytrédujem. Pro jistotu. Tam bude mít určitě nějaký ten blessing. No, teď já mám blessing. A teďka otázka, co s ním. Počkáme. Počkáme na další kolo. Jestli pak vytáhne nějaký kvality, tak to bude hodně smutný, ale jestli ne, tak to bude hodně veselý. I taky wonder. No, a configuration, jasně. OK. Tak, teď už mi v tom nic nebrání. Thank you. Tak, co s tím uděláš? To je otázka. No. Reckless Rocketeer. OK. To klidně můžeš, jako v tom tím bránit nebudu. Ale nebude to pro tebe úplně zrovna výhodný. Být tebou, tak bych radši zautočil do ksichtu. Ale tak jako... No já tě ho stejně budu muset zabít. Ledaže? Bych teďka vytáhl Hemraufra, že? To by pak byl průšvih. Bych ti zabil Azura Drakea a ty bys musel... Tak máš štěstí, no. Počkejte kdykoliv, že? Minion Dice. Tak. Nabafujem. On jako není zas tak dobrý, ale lidi se ho hodně bojou. Takže ho radši zabiju. Než vyroste. On málo kdy vyroste, ale když vyroste, tak je to hodně nepříjemný. Takže ono je ve výsledku lepší se ho zbavit. Tak jo, no. A? Jistě, vidíte to, jo? On jde radši po 3-3 gůlovi, než aby šel po mojí 5-2 úze. Mám zachránit Dityho před smrtí? Bych mu dal blessing. Toť otázka. Jdem do toho. Teď se ukáže, jestli to byla chyba, nebo jestli to byla chyba. Wow, to je... Taky cítíte to napětí? Nebo jsem to jenom já? Kultmástra. Toho bych strašně chtěl, ty. Protože trpím nedostatkem karet. A celkem často umírám. No, umírám. Celkem často posílám svoje typky na smrt.
shield bot. Reporting for duty. Let the dark in. Co tam máš? Noble sacrifice, OK. To jsem potřeboval otestovat, protože teďka půjdu tvrdě do ksichtu. A to silence nem. Když už ho bude chtít nahnat do Uzi, tak aspoň přitom umře. A budu mít lepší pocit. Takže shield minibot do Uzi. Guy do Yetiho. Cultmaster do Yetiho. A zbytek mi zůstane. Ne? Tak? Domluvíme se? Jsi chtěl zaútočit na vlastního, nebo co? Tak co? No. Se dalo čekat. No. A teď kult má straduje, tyjo. Kel tu zát? Lol. To si dělá srandu, ne? Wow. Tak to teda jo. To nemá cenu, ty, tak s takovouhle. Wow. To jak to teďka vyřeším, no? To je otázka. Protože mu se vždycky vrátí ten debilní anatron. Ne. Wow, no, tak dobrý. Přesto se nikdy v životě nedostanu. No, ještě se vyhluj, jasně. V pohodě. Jak jsme na tom s kartama? No, tak na fatigue tě asi taky nedostanu, co? Já myslím, že tady neexistuje způsob, jak vyhrát. Protože když má dva tonty, ještě z toho jeden s Divine Shieldem, který se mu každý kolo obnovujou, tak je to úplně na houby. Když to řeknu hodně slušně. Takže jo, no, tak máme svých tradičních 5-3. Což je už u mě takový nějaký standard, já myslím, že nic lepšího jsem zatím neměl. Tak se podíváme, co dostaneme za odměnu, nebo spíš za to dlouhé trápení. 50 zlaťáků, super, super. Tak se nám to vrátilo. A 45 dustů. Ještě se podíváme, co jsem dostal za kartičky. Pňum. Žádná legendárka zas, tyjo, to je pakárna. Animatron, jej, už mám dva. Taky budu moct být takový otravný Ogre Brute, ty už mám asi 4. A to už taky mám, Spider Tank taky mám, a myslím jenom jeden. No, tak si za chvilku budu moct postavit nějaký konečně Megdeck. No, tak to bude pro dnešek všechno, mějte se krásně, uvidíme se zase někdy příště u dalšího dílu. Ahoj.